Tak se podívejte, jak chodí tady na jídlo. Už máme ho v přírodě, jí teda. A podívejte, ona chodí k nám na balkon na jídlo. Já jí tam dávám vždycky jídlo. Krásně jí je vidět, to je naše Rosie. Už je venku, podívejte se. No, vzal jídlo, najedlo a už je v tahu. Kdybych otevřela dveře, tak možná přijde jí do bytu. Takže mám z ní radost. Margita má tady Rosie na papání z přírody naskledanou.